Ahoj, já jsem Bartix, vítejte u druhého dílu ze hry House Flipper a z její beta verze. Klíč jsem dostal od vývojářů, hodně se mě na to ptáte, takže bohužel momentálně hru nejde získat, ale v popisku videa najdete odkaz na Steam, kde si můžete dát do seznamu přání, jakmile vyjde, tak vám přijde notifikace. My se mrkneme na to, co tady máme za úkol. Máme tady nějaký výměnu radiátorů, tak se na to mrkneme hned. Je to zase nějaký klasický barák jako předtím, myslím si, že budeme dělat asi zase podobné věci. Tady je nějaká zásuvka a nový radiátor, to znamená radiátor bude tady, takže ten koupíme hned. A hnedka ho tam prdnem. Tak, utáhneme šrouby. Já to nedělám podle toho postupu, teda který je úplně zvýrazněný, protože už to tak nějak trošku znám. A ještě tady, tamhle v rohu je ta zásuvka a nevím, jestli se tam dostanu, aniž bych dal pryč. Já zkusím dát pryč jenom tuhle tu židli. Teď už bychom se tam mohli dostat. Tak, paráda. Takže jo, sundáme. Zatím budeme dělat asi pořád ty stejné věci. Nevím, jestli tady bude něco novýho, protože nevím, kolik toho v té betě je vůbec. Doufám, že se dneska podíváme na něco novýho a trošku jiného, než jenom montování radiátorů, zásuvek, uklízení špíny a já tam zkusím tu židli dát zpátky, jestli to půjde. Tohle to by mělo ještě trošku doladit, no, protože to asi nepůjde, jako tam už prostě holky budeme muset dát sem. Tak, tím bychom měli tuhle tu místnost hotovou, mrkneme se dál. Tady to vypadá zase na další radiátor, a který tam určitě zase nepůjde dát kvůli tomu gauči, takže ten gauč já rovnou dám pryč. Rovnou koupíme další radiátor. Tak. Táhnu šroubení. Tak, tohle bychom měli. Tak, tady to vede ven pravděpodobně, ano. Takže jdeme do další místnosti. Tak, tady máme další radiátor a ještě umyvadlo. Takže první tam hodíme ten radiátor tady, že bychom to dali, ty vole, bez toho, aniž bychom dali pryč tu pračku. Nejsem si tím jistý. Uvidíme. Dokonce i... Ne, bohužel, musím jí dát pryč. Ale tohle to bude dát určitě zpátky. Tak, to bychom měli. Ta se tam vejde určitě. Někam, jasně. Tak, další místnost. Zase radiátor. Dobře. Tady ten úkol je vyloženě jenom o radiátorech. Nic jiného tady není. Koukal jsem na nějaký screeny. Jasně, už to můžeme kompletnout, ale my to ještě doděláme. Že tady nám zbývá poslední radiátor, takže ten ještě dáme. Viděl jsem nějaký screeny, jakoby už z nějaký verze, která je trošku pokročilejší, kde jsou i návody na tu montáž, jakoby papírový a takovýhle věci, nevím, jak to bude všechno, jakoby řešený ještě. Jo, teď jsme zapomněli na to umyvadlo. Takže to ještě taky hodíme. Tak, tady si to musíme sundat teďkon tyhle ty krytky. Takže uvidíme v té plné verzi, jestli tam budou nějaký nový věci. Tak, kde máme nějakou koupelnu? Klasický umyvadlo. Tak. Jasně. Musíme nainstalovat nějaký šroubení. Tak. Podložky. Matičky. Jinak samozřejmě další videa jako je Gold Rush, ten bude pokračovat, akorát na něj teďko nebyl trochu moc času a něco se, jo, chtěl jsem udělat ještě něco jakoby dalšího, jako právě třeba ten House Flipper, takže Gold Rush bude určitě pokračovat, bude pokračovat i Farming Simulator, bude pokračovat i Car Mechanic Simulator, i když ne úplně tolik, tak často. Uvidíme. A samozřejmě ještě tam je v jednání ten My Summer Car, který bych chtěl rozjet, a Spin Tires Mudrunner. Tak.
Ježišmarja. A budeme instalovat dveře. Budeme instalovat dveře, takže to jsme ještě nedělali. Takže uvidíme, co tam všechno bude. Tak, mrkneme se sem. Tady je potřeba nainstalovat radiátor. Radiátory. Doufám, že tam budou i nějaký nový, jiný druhy těch radiátorů, protože tohle je celkem jako nuda, když člověk dělá furt jenom a ten jeden a ten samý typ. Takže to doufejme, že bude. Tady to máme nabarvit na světle modrou, ale to... Na to se podíváme až později. Tady je východ ven, to nic. Koukneme se sem. Radiátor a taky barvičky, ty vole. No tak, come on, už to začíná být jako dost repetitivní, pánové. Možná byste měli zapřemýšlet o trošku rozmanitějších pracích v těch domech. Někdo mi psal do komentářů, něco je tady v tom sklepě. Ne. Někdo mi psal, že je to podle nějaký reality show z Discovery Channel. Možná, že jo, jako možná, že je to jako Gold Rush, který je taky podle reality show udělaný. Takže třeba je to tady to samý. Samozřejmě dneska jsou tyhle ty reality show úplně milion druhů všech možných, kde dělají ty lidi úplně tak vše možný práce prostě, takže bych se nedíval ani tomuhle tomu. Tak to vypadá, že asi máme úplně všechno. Tady je už východ ven, takže zbývá jenom trošku nabarvit. Dobře. Tak, koupíme si tuhletu. Jo, ne. Light. Tak, jdeme na to. Tak, trošku to tady mázlem světle broskvovou. Kolik tady máme udělat? Úplně komplet celý, tyjo. Budou minimálně ve plechovky barvy. Tak, teď to, ty vole, tady nejde kvůli té posteli. Musím takhle trošku ze strany. Tak, pojď, naber mi. Tak, dostanu se tam. Tak, paráda. Nemusím kupovat plechovku barvy, když jí mám dost. Je to dost otravný teda dělat furt jenom barvit, jako. Že to barvení... Že na to uklízení jsem dostal perk, prostě. Nebo nějaký perky jsem dostával, který mi umožňovaly jakoby zjistit, jo, čistit rychleji, větší plochy, zjistit, kde podle minimapy, kde je to zasviněný. A na barvení bych si taky něco takového představoval. To by bylo taky docela fajn, si myslím. Jako jo, že bych mohl třeba malovat celou stěnu najednou. Jinak to začne být dost nuda, jakoby to malování, jo. To... A hlavně by to mělo být nějak vyřešený tohleto, ať se to neopakuje, jakoby, jo. Když to namaluju, tak ať už mi to nemaluje dál, protože mi to žere barvu, i když už to v podstatě nemaluju. Tak, už máme půlku hotovou, to by mělo být za chvíli hotový. To by nemělo být žádný velký problém. Jinak jsem o tom mluvil předtím, ale tyjo, příští rok, jakoby v roce 2018, bude vycházet spoustu takových job simulátorů, takže se docela těším. Myslím si, že bude co natáčet. Doufám, že získám, že budu mít trošku víc času, ale o tom mluvím pořád. To prostě je největší můj problém, že tyjo, já jsem furt v práci. Bohužel, no. Teď jsem měl jeden den dovolený. A stejně jsem musel jakoby na chvíli zpátky do práce i při tý mojí dovolený. Vzal jsem si dovolenou jenom, abych mohl nakoupit nějaký dárky, ale stejně jsem musel do práce, takže asi takhle to u mě vypadá. Prostě nic moc, no.
Tak, teď budeme muset udělat ty vršky. Tak, to kolem oken nevím, jestli chce. Chybí mi jeden... Nikde nějaký jeden pruh, abych to dodělal. Takže já budu muset udělat nějaký kolem těch oken asi. Protože tady jsem nic nevynechal. A nebo některý z těch je udělaný blbě. Jo, tenhle ten, už to vidím. Tenhle ten byl udělaný blbě. Takže... Tohle to tady bohužel musíme nechat, odstranit to nejde. Tak, takže máme 42%, ale ještě jsme někde měli instalovat ty dveře, ne? Pokud se nemýlím. Perky, cleaning, tady jsou jenom perky, jsou jenom na cleaning, to je prostě trapný. Foťák, čekej, ale light blue. Já mám takový pocit. Ne, tak to jsem se asi splet, ty vole. Light lemon. Light blue, white, něco na bílo, bude nejlepší, tady si koupíme si bílou a tady to dáme na bílo. Koupím rovnou dvě, protože to stejně budu potřebovat. Tak jdeme, jdeme na to. Tady je to 98 těch, jo. Tady to je pořádná místnost teda. Tak. To bourání je zajímavý, no, jak jsme dělali předtím, to bylo vtipný. Ale teď tohleto, to malování fakt jakoby není nic moc, no. Ale to uvidíte sami po novém roce, až to vyjde, jak si to všichni vyzkoušíte a uvidíte, jaký, že to je prostě taková jedna z těch věcí, která samozřejmě v té hře nesmí chybět, protože pokud to má být úpravy domů, prostě tak malování to je základ, že jo. To se prostě dělá ve všech domech prostě, jakoby, že se maluje, že jo, takže to tam jakoby logicky jakoby je, ale jakož na to nejsou žádný perky a nejde to vylepšit, tak je to prostě taková nuda trochu, no. Tak. Tady už nedosáhnu samozřejmě. Vem si to z druhé strany. No ale je fakt, že takhle po pruzích je to furt lepší než to, kdybych to musel malovat nějak ručně. Jakože fakt tam s tím mávat nahoru a dolů a doufat prostě, že nikde nevynechám. Jinak to samozřejmě uvidíme, jaký to bude to kupování domů. Jakoby jestli koupím dům a prostě budu ho moc prodat za nějaký lepší prachy, když ho opravím. On samozřejmě v něm bude bordel, že jo. Že bude cleaning a budu moc předělat dispozice, změnit nějaký stěny a tak. Takže na to se těším, až se na to podíváme, takže to by mohlo být zajímavý. Tak, máme už více jak půlku té místnosti hotovou, takže to by mělo být za chvíli. Tak, jedna plechovka barvy je v háji. Nevím, jestli na to budou stačit dvě. Doufáme, že ano. Samozřejmě všechno to platím ze svýho, že jo. Nevím, proč jsou tam ty pruhy takhle udělaný, to jest to má být nějaký designový prvek. Ale vyloženě se to nejspíš paní nelíbí teda, jako když to chce celý přemalovat na bílo. Jinak někdo mi psal do komentářů, abych natočil, jak nastavit volant pro Euro Truck Simulator, tak to určitě taky udělám. Euro Truck Simulator, z něj bych mě chtěl možná taky občas něco natočit, i když on je spíš jako na stream, no. Uvidíme.
teď vlastně jak vyšlo to video z GTA Online, kde jsem ukazoval, jak udělat ten revolver, ten achievement a tohleto, tak, nebo respektive achievement, jak získat v podstatě ten revolver a ty prachy za ten tajný úkol, tak docela jakoby mě to bavilo. Takže kdyby náhodou jste chtěli prostě nějaký streamy třeba z GTAčka, tak klidně napište, není problém se domluvit. Tak, budeme si udělat tamhle ty vršky. Nám budou chybět. Nevím, kolik přesně potřebuji na ten úkol toho dokončit, ale doufám, že už nebudu muset malovat ty další místnosti. Čiže to už bych radši přešel na něco jiného teda. Jo, dobrý, stačilo to. Tak, 60, ještě to dělat nemůžu, no. 5%, tyhle mi chybí. A musíme udělat... Tady je 54. Kde je ta hlavní ložnice? Tyhle. Tohle je ono? Jo, tohle je ono. To má 70 a ta druhá má 50. Tahle to má 54, takže namalíme jen tuhle. Na světle citrónovou. Jinak napište mi, pokud někdo koukáte na moje videa z Gold Rushe, tak mi napište tady do komentářů, protože mě napadlo, že v podstatě teďkom bude vycházet ten velký update do Gold Rush, který přidá ten tier 4, mám pocit, nebo něco takového. Tak mi napište, jestli na to mám počkat, nebo jestli mám natočit rovnou video z toho udělání tieru 3. Protože v tier 4 přibude konečně nějaký vrtací stroj, který bude asi nejspíš automaticky kopat, jakoby, takže to nebudete muset dělat bagrem. Takže to zní taky velice zajímavě. To tam teď budu přidávat a nějaký další mašiny tam budou nový. Takže hra má určitě pořád jakoby budoucnost a pořád do ní bude vznikat nový obsah. Takže na to se fakt těším. Tak, tuhle tu místnost ještě doděláme, tu poslední si necháme. Bude mít cirka 75%, za to si myslím, že nám nějaký prachy dá. A já se pak podívám, jaký je ještě další nějaký úkol. A případně, když to bude něco zábavného, tak si to ještě uděláme, když ne, tak si to necháme na příště. Třeba bych chtěl teď ty videjka natáčet trošku kratší, protože mi přijde, že jsou moc dlouhý a jakoby nemají takovou sledovanost, jakou bych chtěl. Jako vím, že můj hlavní problém je, že dělám těch videí málo, ale to je bohužel tím, že mám málo času. Já bych samozřejmě jich dělal hodně, kdybych na to ten čas měl. To mi věřte. Já už to kupovat nebudu další tu barvu prostě. Už mi to nevyzbere smůla, no. Kašlem na to. Takhle to zkompletujem, prostě nebudu za to úplně takový penízky, ale prostě... Nebudu kupovat další barvu, to jsou vyhozené prachy na to. Tak, tady máme čištění. A vymění nějaký zničený vybavení, tak uvidíme, co? To by mohlo být v pohodě. Čištění je cajk, čištění nás baví. Jenom vyhazování bordelu prostě. Ty vole, to se to teda jako hochu frajere objednal, ty vole. Teda to by mě zajímalo od koho, ty ves to koupil, takhle extrémně zneřáděný. Ty vole. Tohle to je pohoda, tohle to uklízení je nejvtipnější. Tak, remove trash, ještě jeden je tady trash, tady. Tak, ukaž mi další místnosti, jak seš na tom. Ty vole, to je docela velký barák studentský. Tak, tady je to v pohodě. Tady je taky nějaký trash.
Tak. Že to bychom asi měli nejspíš. Ne, neměli. Ty vole. To byla nějaká solidní party, jako očividně. Tak tohle to by nám mohl dát další level na cleaning, protože tyjo, tady je toho bordelu hodně, tyjo, to vypadá, že by to mohlo dát další perk cleaningovej. Dokonce i popelnici si sem vzali dovnitř, ale nevypadá to tak jako. Kdybych měl už v baráku popelnici, když tam dělal takovouhle party, tyjo, tak do ní hážu aspoň ty flašky. A ne, že ty vole, to všechno je, ty vole, tady muselo být tak 100 lidí, ty vole, podle toho chlastu. Musela i dobrá studentská party. Samozřejmě to dopadlo úplně přesně, jak to mělo dopadnout, úplně všechno rozsekaný. Tak, ještě tady máme jeden trash někde. Ale já to bohužel, to byla krev. Dobrý. Já to samozřejmě nevidím, ale možná už jo. Jo, tady. Paráda. Dobrý, takže to tady můžeme uklidit, že jo? Asi nejspíš. Tak, pořádně to tady vydrhneme. Když už jsme tady, tak uděláme tuhle tu místnost. Doufám, že nám to dá cleaningový level. Docela blbý, že se mi to furt nezobrazuje všechno na té mapě, no. Všechen ten cleaning. Nebo respektive ten dirt. Tak, pojď. Tady pomalu na těch zdech. Tyvo, kolik toho tady je? Tyvo, jo, 67% máme. Samozřejmě bordel až na stropě. Krev jde dolů krásně, používáme nějaké asi speciální uklízecí prostředky. Nevím, jestli bych měl brát nejdřív celou vždycky jednu místnost na čisto, nebo všechno uklidit a pak teprve dělat ostatní věci. Tak máme 93%. Tady někde bude ještě na stropě určitě bordel. Ne. To není. Mám něco na mapě, jo. Mám něco na mapě tady. To znamená, že to je zatím. Dobrý, tak to dáme pryč tohleto. Ty vole, tohleto si musí odendávat celý, jako celá linka, ty vole. To půjde vůbec nikam dát? Bude tady není nikde vůbec místo, ty vole? Nebude, ty vole. Tak jak se tam dostaneme, ty vole? Nebo kde to je, ty vole? Ačkat. Cleaning tu je sedmička. Jo, počkej, ono to... Jo, počkat, ono to je možná... Ne. Tady to je někde, ty vole. Není to na stropě? Ne. Jo, to je psycho, ty vole, tohleto... tak počkat, uděláme to jinak. Ty židle musíme dát pryč. Až někam sem. Tu ledničku taky. Tenhle stolek taky dáme trošku pryč. A teď zkusíme tu linku, jestli půjde posunout, to aspoň o kousek. Že to je určitě pod ní, no. To je nějaký bordel pod ní určitě. Jo, ono je to tamhle. Ale zobrazuje se mi to pořád jinde, ty vole. Pořád se mi to zobrazuje... Pořád se mi to zobrazuje tady, ty vole. Tady prostě, úplně přesně tady. A tady vůbec nic není, to je nějaký bug asi, ty vole. Já jinak nevím, no. Já nevím, co to znamená tohleto, ty vole. Tady to prostě někde uklidit už nejde. Tady to už nepatří do téhle tý místnosti. Ne, to je bug.
To je prostě nějaký bug, ty vole. To asi prostě nevyřešíme. Tak já dám tu linku zpátky. To hodně dlouho trvá, než ji rozeberu. Tak dáme ji takhle úplně na kraj, ať se vedle ní vejde ta lednice. Bohužel, no prostě. Bohužel, tady se nám to prostě nepodaří vyčistit, protože to nevidím nikde. Možná jsem slepý, možná že jsem to někde prostě přehlíd, ale myslím si, že ne, ještě kouknu na ty lustry, ale ty taky nevypadají. Tak bohužel, ty vole, cleaning tady neuděláme, ty vole, takže já tam prdnu ten radiátor, co tady chybí. A bohužel týpek si bude muset spokojit s tím, že to nebude mít na 100%. My za to bohužel nedostaneme všechny prachy, ale to se prostě nedá nic dělat, no. Takže to už mohla být skoro místnost hotová, no. Dobrý, židle dáme někam sem jednu, druhou sem. Tak ten stolek trošku porovnáme. Ono s tím nejde ani otáčet s těma věcma, jo, takže to je v podstatě, můžete dát tak, jak jsou, jenom. Tak, cleaning. Už by nám to mohl dát nějaký ten perk. Pokud jste si všimli toho místa, kde jsem to neuklidil, tak mi napište do komentářů. To by mě docela zajímalo, jestli jsem to tam někde vynechal. Jako rozhodně to není tak, jak to bylo minule, jakoby, že jsem... Tamhle je v háji zásuvka, to vyměníme, to není problém. Minule jsem si třeba nevšímal toho, jak je to zasviněný nahoře, že jo. Jakoby u těch stropů, ale... Tak, teď mám... Jo, dobrý, už je to cajk. Takže tady vyměníme tu zásuvku. Jinak, když se vrátím ke Car Mechanic Simulatoru, tak prostě... Jelikož nemám čas ho hrát, abych vylevelil toto, tak jsem se koukal po nějakým cheatu nebo něčím, čím bych se mohl nahodit ty expy, abych trošku to jakoby poposunul, ale bohužel nic jsem nenašel, takže bohužel, no. Budu to muset, nevím, jak to udělám, no. Kdybych měl aspoň tyhle nějakýho vnuka nebo syna, který bych tomu mohl posadit, ať 3 dny montuje a udělá mi level, tyhle. Tak, salon je hotov, son celý. Nevypadá moc čistě to okno teda, tyhle. Jenže to vyčistit asi nejde prostě, no. To je asi ještě nedokončený systém. Ještě to vrčujeme kolem toho okna, ale... Dobrý, takže tady to taky máme hotový. Takže se mrknem tady. Já zatím tady uklidím trošku tu chodbičku. Půjdeme se podívat do té koupelny. Tak, ta chodba je jenom zasviněná, takže tu bych mohl celou vytřít, než půjdu do koupelny. A tím máme hotovou, ať se do ní potom nemusím vůbec vracet. Tady jsou ještě nějaký nahoře. Tady nějaká čmůha, ale ta nejde uklidit. Tak, je to 85%, ty vole. A už to nejde zase, ne? Vůbec nikde. Tady mi to zobrazuje nějakou špínu, ale ta tu prostě taky není vidět. Vidím, že by byla z druhé strany nějak. Ne, z druhé strany taky není vidět. Jo, dobrý. 92. Tohle to bych chtěl ještě trochu doladit, no. Takže tohleto člověk... A nebo prostě, aby si člověk fakt nahodil ty perky tak, aby viděl okamžitě prostě aby viděl 100% té špíny na mapě, protože když vám zbyde takhle jeden kousek, tak je to dost solidní jako vojeb. Mimochodem teďkon vyšel ten... Pokud je tady někdo třeba jak dokoukal, když jsem natáčel ARK, tak teď vyšlo to DLCčko, druhý ten velký datadisk.
Vypadá epicky, ten trailer je hodně hustý teda. Jestli jste to ještě nikdy neviděli, tak se na to koukněte, protože to je opravdu, ten trailer je dost dobrý. A to, jak tam je taková ta holčina na začátku, která potká takovou tu hnusnou stvůru s tím svíticím, jak jsou taky ty ryby s tím svíticím ocáskem, jakoby. Tak ona, ta holčina tam potká tu stvůru, která má taky ten svítící ocásek na začátku v tom traileru. A to vypadá úplně, ty vole, jak kdyby to bylo hraný, jako jak kdyby nebyla vůbec digitální ta holčina, ale nevím, jako jak to je, jako jestli to je digitální nebo ne, ale jestli jo, tak se jim to sakra povedlo teda. On ten Ark vydělal brutální prachy, takže ono se není čemu divit, no ale... Tak, máme to clean. Máme, ty vole, koupit nový záchod. Takže tenhle ten prodáme, tenhle starý, jako asi jo, teda. Dobrý. Toilet. A to tady nějakou nemá, to musíme přímo do koupelny. Tak jdeme na to. Záchody, ty šroubu rád. Je to aspoň trošku něco novýho, že jo. Musí tam člověk nandat spoustu věcí, jako prkínko a tak dále, a je to hotový hned. To bylo rychlý teda, tyhle. Ten záchod bych si představoval komplikovanější teda. Tak tohle je pořádný kšeft teda. Tak, koupelna je hotová. Tady to trochu uklidíme. A víc, co se tady dělo na té posteli, to si radši nebudeme ani domýšlet. Já se na to musím úplně soustředit, abych prostě nenechal žádnou skvrnku. Ty vole, už bych mohl dostat nějaký ten perk. Jo, mám, ty vole. Mám. See all dirt in minimap. 25 rychlejší a větší rozsah, ty vole. A to je dosah na dálku, ale rychlejší. Ne, já si dám, abych to viděl. Já si dám, abych to viděl všechno. Protože za 9 od vyčištěných dostaneme další, takže to je... Ten se, to si dám potom ten. Jo, a tady vidíme... Jo, tady je to v rohu. Krásná práce. A tady je to s tou postelí. Jo, prožil jsme tam to. Dobrý. Dobrý. Takže tyhle to teď budu mít další perk hned. Doufám fakt, že to s tím na tomhle trochu zapracuju, já to vůbec nesleduju, to já si musím přiznat, že vůbec to nesleduju. A zbývá nám vyčistit 5 elementů. A budeme moci... Čekej, tady to, tamhle to neuděláme, tam je to buglí, tak to vyčistíme tady. Budeme se mu zdát další perk, já jsem tam ten úplně přehlíd, jo. No jasně, už máme další. A tady si dáme to rychlejší čištění. Ty vovone, to zná hned, ty bláho, to jsem si měl dát jako první. Hele, tady jsem nechal to. Tyvo, tady jsem nechal jednu bedničku. Tak, tady je něco za dveřma. Tohle to je dobrý, jak už je to vidět všechno na té mapě, tak už to člověk udělá úplně v pohodě. Vidím, že to je tady. Nevím si... Ne. Tady někde. No ale stejně to bylo. Stejně to nejde, tyvo. Jo, hele, on je to tady, tyvo. Nebylo to vůbec vidět. Ale ještě něco tady. Jo. Tyvo, jo, jasně, dobrý. On je to tady. Krásná práce. Tak. Koupíme nový... Počkej, kolik potřebujeme ještě? 106, ty vole. Tak teď už to bude na dlouho, no. Tyvo. To už v tomhle baráku neuděláme, ty. Tady je ještě... To máme 80%, no. Tak ty vole, nevím, kolik je tady, může být třeba 20 ještě. Tak, místnost hotová. Ty vole, a počkej, já se ještě vrátím do toho obejváku. Protože jestli to fakt není nikde, ty vole, na tom stropě úplně... Počkej, ono by to mělo být někde tady.
Takže to tady není úplně někde záhadně, že to není vidět, prostě ta skvrna vůbec. To klidně mohla bejt, tyjo, jak byla tam. Tam to taky absolutně nebylo vůbec vidět. Ne, ale to nevypadá prostě, no, tyjo. Tady mi to nikde neukáže, tu. To čištění, No, hold, prostě to nebudeme mít na 100% nikdy, no. Tak, podíváme se tady, ty vole, tady jsme ještě ani neuklízeli. Tady je taky toho treše, tyjo. Tyjo, to rychlejší uklízení je fakt dobrý. To je úplně jiný level. Tak, tady. Tak a teď mi to ukazuje ještě pořád. Jo, to je tady. Dobrý. Takže zase radiátor. A ještě něco tam je. Postel, ty vole, už se máme dávat, jo. Single bed. Jo, tuhle tu postel máme vyhodit do háje. Jo, počkej. To musíme prodat. Tak, a koupit. Počkej, kde je bedroom? Steel single bed. Single bed minimalism. Tak to nevím, jakou tam chce. Koupíme tuhle tu. Tady si můžeme vybrat dokonce i to. Koupíme už sherry. Wow, super. Tak, tady je nějaká koupelna další. Zase neuklizená. Tak, tady musíme taky vyměnit nějaký vybavení. Tyjo, to musela být fakt slušná studentská party tady. To nechcete. Nechcete být rodiče a přijet dovolený a zjistit, že mám synáček pořádat takovou brutální studentskou party. Tak, kde to je? To je pod umyvadlem, ale zase jo, zase to prostě vůbec nikde nevidím. Zase to prostě nikde nevidím vůbec, no. To může být někde malej flíček, ale to, dobrý. Takže prodáme tu ten záchod, protože ten chce novej. A postupně to tady přiděláme. Takže umyvadlo. Proč to nejde? Proč to nejde? Dobře, tak zkusíme první ten záchod. Ten jde v pohodě? Ten jde v pohodě. Tak, záchod bychom měli. Děláme radiátor. Ten taky bude v pohodě. A tamhle možná, já si možná, nejsem si jistý, ale možná, že tam vadí ta rohožka. Nevím úplně jistě. Ale... Jo, ne, teď já si to musím já jsem odsas. Já jsem zapomněl, že si to musím sundat tyhle ty zátky nejdřív. Tak teď už to půjde. Teď už to tam půjde určitě, no jasně, že jo. Tak, zatlučím tam. Nějaký držáky, nebo co to je, nějaký příruby. Tak, umyvadlo, pěkně podložky, ať to neupadne, až se o to opře, až do toho bude zvracet zase, až tady bude nějaký další studentský večírek. Tak.
Utáhnout, utáhnout, a hotovo. Ještě někde nám chybí jedno zařízení. Hele, ty vole, to si dělaj srandu, ne? Ono je, ty vole, to? No fakt, že jo, ty vole, ono to umyvadlo tam dám nový a ono je zasviněný, ty vole. Počkej, nemám tady něco taky, ty vole, namontovat? Ne. Jestli to není tím náhodou, ty vole. Hele, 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 hele. Aby, podařilo se. Tady to furt něco ukazuje, ale... Nějakou špínku. Počkej, kde je vchod do sklepa? Ne, počkej, to ne, tady už jsme byli. Tady někde ne. Je tady vůbec vchod do sklepa? Ne, není asi. Tak, ono prostě, ty vole, umyvadlo ho tam dám a ještě je na něm špína, ty vole. Tak, co tady ještě, ty vole? Na okně. Dobře. Tak, tuhle tu postel taky nechce frajer. Takže tu prodáme. Koupíme zase nový radiátor. No a ty vole, další... Tohle to už by tady v té betě pravděpodobně už nic jiného asi není. Takže si myslím, že to dál nebudeme asi řešit, no. Protože to... jasně, že mu koupíme tu postel. Asi třeba tuhletu. Jo, je to 100%, paráda. Nevím, jestli tady vůbec budou nějaký nový věci, no. Teďkon jsme tady jakoby kupovali nějaký vybavení, což teda je novinka, ale podíváme se na další kšeft, co tam je. Vyčistit, namalovat, koupit dětskou postel. Jasně, takže to bude zase to samý, ale to si možná necháme na příště. Pište do komentářů, jestli byste chtěli vidět ještě nějaký další video z tohohle toho. Hele, já můžu koupit ten dům, ty vole, jsem koupil nový dům. Tak to si ještě jedno video dáme z tohohle toho novýho domu, protože ten se musíme dát do cajku a prodat ho, pak nejspíš teda, nebo jestli jsme si koupili ho pro sebe, jakoby. To si nejsem úplně jistý, ale úplně fajn by bylo tady posekat trávu, ty vole. Jde to? Ne, ale máme tu novou věc. Můžeme tady dělat fasádu, ty vole. Novej... Jo ne, dlaždičky. Jasně, do toho. Ty vole, tady to budeme muset celý zbourat. Tady ty dveře jsou celý rostou. Pack of tiles, já si myslím, že udělám. Jaký? Třeba kdybychom tam chtěli dát třeba tyhle ty. Jasně. Klasika, takže takhle se dávají dlaždičky. Takže my si to tady vydláždíme a celý se to tady opravíme, pak ten dům prodáme. Že předpokládám, že to je jakoby záležitost, která nás zajímá. Jasně, sell house. Jasně, koupil jsem ho za 4200 a můžu ho prodat, profit je 139. Takže v příštím díle, který si uděláme ještě jeden si teda natočíme, tak zkusíme ten dům celý opravit a prodat ho, uvidíme, kolik na tom vyděláme prachu. Ale další zakázky nevím ještě, už jestli budeme dělat, no. Takže jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jo, dejte palec nahoru, odběr a sdílejte ho mezi svojima kámošima i pavučiny můžeme odstraňovat. Samozřejmě, až vyjde plná hra, tak se k ní třeba vrátíme, ale prozatím tady jakoby víc obsahu moc není, takže bude ještě jeden díl, kde si opravíme tenhle ten první vlastnoručně zakoupený domeček. Já děkuji, že jste se koukali. Mějte se krásně. Čau, čau.